Takže ahoj lidi, já jsem Michal 68, já se dobře a tohle je speciál, tohle je moje 10. video a ukážu vám, jak své videa natáčím a edituju. K snímání obrazovky používám AZ Screen Recorder, to je to prostřed, a k editování používám Video Show Pro. Ukážu vám, jak se na to pracuje a tak to, jakože ne do detailů, ale jen jak to nějak tak dělám. Takže nemusím všechno vyspětovat. Zpět. No prostě vyberu si nějaké video, jako třeba toto. A teďka se podívám na konec, když jsem to jak kdyby dokončil. Dobře, je to bude končit za chviličku. Ještě chvilku. Super, takže to by bylo pro tento díl všechno. Já už to nebudu zdržovat a čau. Takže až bude 17:01, tak to mám odříznout. Takže dám duration, nebo tak nějak, dám odříznout a najdu si tam 17:01, nebo dám fast setting a tady dám 17,2. Dám OK. Čau lidi. Yes. A teď se na to podívám. Čau. Dobře. Skádal jsem to. Super, takže to by bylo pro tento díl všechno. Já už to nebudu zdržovat a čau. Super, takže to by bylo pro tento díl všechno. Já to nebudu zdržovat a čau.